Neplatilo, že Hradec má po pauzách zataženou ruční brzdu, vstup do čtvrtfinále zvládl lépe než Liberec, celkově byl aktivnější, do tempa se dostal v přesilovkách a vyhrál 3-2 po prodloužení. Myslím, že v první třetině jsme trochu hůř bruslili, ale od druhé to bylo už výborné, glosoval zápas Michal Dragoun, ostrý chlapík ze třetí formace Mountfieldu. Dojem tedy pětihvězdičkový, hra byla dobrá, já se toho tedy trochu bál, od olympijské pauzy jsem odehrál jenom jeden zápas. Bylo to pro mě hodně dlouhé, ale nakonec to dopadlo dobře. Liberecký trenér Filip Pešán na tiskové konferenci trochu rýpl do Hradce, že ti 100-kiloví hráči nějak moc padají. Má pravdu, usměje se, no, to jsou oni, Liberec, nějak hrají a okolo si pak jen stěžují, Hradec vypadal výborně hlavně ve druhé třetině, kdy jste vedli 2-1. Přidat ještě jeden gól, sesypal se Liberec, šancí tam bylo opravdu hodně, oni navíc dobře blokovali střely, takže se ještě na branku nedostalo tolik puků, kolik by opravdu mohlo. Ale tlak tam byl, jen škoda, že nám tam nepadla nějaká branka, kdybychom ten zápas ztratili, hodně by nás tenhle úsek mrzel. Ale teď je to už jedno, šrotovali hlavou trochu ty hradecké nástupy po pauzách, často byl v základní části vlažnější, trvalo, než se rozkýval, nevím, co kluci, ale já se soustředil hlavně na to, abych neudělal nějakou chybu po té mé pauze. Postupně se mi to rozjezdilo a cítil jsem se už dobře, hodně jste bruslil, srážel se, ani mi nepřišlo, že tohle byl od 7. února váš druhý zápas, já takhle hrát musím, tohle je můj hokej. Tentokrát jsem se moc s pukem nepotkal, tak jsem se snažil souboje aspoň dohrávat. Snad mi to vytížení trochu pomůže a bude to jenom lepší, sestřih Mountfield HK, Liberec 3-2 EP. Hradec uzmul první výhru série Video TV Tipsport domácí, 5:37, koukal, 24:31, single, 62:03, Opelka hosté, 1:55. Mapil, 34:56. Mapil domácí, Rybár, J. Pavelka, Cibulskis, Gregorc F. Pavlík, Graňák, Pláně, Vydarený, Smoleňák, Koukal a Červený, Jaroslav Bednář, C. Kukumberg, Cingl, Keller a Dragoun, Berger, Opelka, Zigo, Látal, R. Pavlík, Hosté, Vil, Janus, Pirochta, Ševc, C. Majer, Šmíd a Jánošík, Derner, Jašek, P. Jilínek a L. Krenželk, Bakoš, Rednubach, Ordoš, Bulíř, Filipy, M. Vapil, Lakatoš, je. Bl a dlouhý, rozhodčí Hradil, Svoboda, Pešek, Hinek, Stadion ČTP Arena, návštěva 6448 diváků.